Zámek v Náměšti nad Oslavou se nad řekou nezvedá okázale, ale s tichou sebejistotou. Necítíte tu jen historii. Zámek působí jako živé místo, kde se historie nezamyká do vitrín. Vstoupíte a najednou máte pocit, že jste nepřišli na prohlídku, ale na návštěvu, protože zámek v Náměšti nad Oslavou není jen památkou. Je to místo z duší a je to místo z pamětí, je to místo, kterým prošly dějiny. Je to místo s pozitivní atmosférou. Tady nic negativního jsem za těch 25 let nepocítil. A navíc je to inspirující místo. Každý den nacházíte neustále i v těch 25 letech něco nového, něco zajímavého. Takže mě to tady baví žít a pracovat. Uvnitř zámku se chodby otevírají do sálu se vzácnými tapisériemi. Každý klenutý oblouk, každé okno a každý detail jakoby vyprávěl o dobách, kdy se tu setkávali umělci, cestovatelé, šlechtici i myslitelé. A když projdete ven, zjistíte, že zámek má i park, který není jen zahradou, ale krajinou, která umí vydechnout. Zámek v Náměšti nad Oslavou je velice významným dokladem italské renesance na Moravě, protože ten zámek stavěli ve třetí čtvrtině 16. století Žerotínové v době, kdy italská renesance byla velmi módní i zde v zemích střední Evropy. A Žerotínové si zde stavěli svoje reprezentativní sídlo. Takže jedna věc je právě ta renesanční podstata toho zámku. Druhá věc jsou velmi zajímavé a významné interiéry. V jednom se teď nacházíme, to je zámecká knihovna, která je vyzdobená manetistickou, štukovou a freskovou výzdobou z doby kolem roku 1650. Jejímž autorem je Carpoforo Tenkala. Máme 3 prohlídkové okruhy. Jeden představuje významnou kolekci tapisérií, gobelinové tvorby evropské od poloviny 16. po polovinu 19. století, historii stolování na šlechtických sídlech. Druhý ten okruh je zaměřen na šlechtické bydlení na přelomu 19. a 20. století, je naprosto autentický, z původního mobiliáře podle původní podoby nainstalovaný. A třetí, ten výběrový okruh, ten představuje prostory, kde bývali ubytováni čestní hosté zámku. Španělský král Alfonso XIII., Milan IV. Obrenovič, budoucí král Srbska. František Ferdinand d'Este tady byl 10 dní před střelbou v Sarajevu. Takže úžasný interiér zámecké knihovny, zámecké kaple. Je toho mnoho, co můžeme nabídnout. Velké kouzlo má i chvíle, kdy se zastavíte u okna, odkud se otevírá výhled dolů k řece a k jednomu z nejpůvabnějších mostů Moravy. Barokní most v Náměšti nad Oslavou lidé často přirovnávají ke Karlovu mostu. Barokní most přes řeku Oslavu vznikl na místě původního brodu. Poté byl vystavěný provizorní dřevěný most, ovšem v roce 1706 ji strhla povodeň a dlouho zde nebylo nic. Až v roce 1733 Václav Adam z Enkenvoreutu zde nechal vystavět tento barokní most. Je dlouhý 75 metrů, na výšku má 6 metrů a tvoří jej 7 oblouků. Most je vyzdoben 20 monumentálními sochami světců a archandělů, z nichž většinu vytvořil významný moravský sochař Josef Winterhalter starší. Dnes je chráněnou kulturní památkou a když se po něm projdete až na druhou stranu, zjistíte, že zdaleka nebyl tím nejstarším svědkem zdejší historie. Nedaleko totiž roste někdo, kdo už stál, když se po zemi proháněli husité. Náměšťský dub. Tento majestátní dub nebyl vysazen člověkem, je živoucím pozůstatkem pradávných dubových lesů, které kdysi pokrývaly celou krajinu kolem Náměště. Jeho kmen o obvodu 10 metrů je dutý a rozpraskaný. Korunu už drží jen 2 kosterní větve a přesto strom stále žije. Už desítky let jej chrání speciální konstrukce, která nahradila původní šindelovou střížku, aby mohl pokračovat ve svém tisíciletém příběhu. A možná právě proto mají lidé pocit, že se sem nejezdí jen dívat. Kdo jednou projde branou zámku, přejde most a zastaví se pod tisíciletým dubem, odjíždí s pocitem, že kousek Náměště zůstane v něm.